Martine, vy jste přicházel na rozhovor a když jsem vám předávala cenu, říkal jste, já mám sošku, vy jste opravdu překvapený, že ji dnes máte. Jo, tak každá soška samozřejmě potěší a nevěděl jsem, že se dává za hráče utkání soška, takže jsem za to rád a dám si ji do vitríny. Zasloužil jste si ji, myslíte? Myslím si, že si zasloužil celý tým. Já nemám rád tady to vyzdvihovat jednotlivce, takže myslím si, že celá obrana, včetně mě a i středňáků, útočníků, takže celý tým, důležitý 3 body. Máte dnes nejvíc propocené triko, jaké jste kdy měl? Vypadáte minimálně, že jste si to hodně užil, protože je špinavý úplně všude. Tak mám ho spíš mokrý, protože to hřiště je mokrý, ale od toho tam jsem prostě. Přišel jsem do Bohemky, abych jim pomohl a pomáhal dál, takže mě to těší, že jsem pomohl 3 bodům a jedeme dál. Rukavice vám nehoří po tom množství zákroků, které jste dnes předvedl? Nehoří, dám si je zase do igelitu a nechám je odpočívat chvíli. Kdy vám bylo nejhůř v tom utkání? Kdy byl ten největší závar, kdy jste si říkal, teď musíš? Tak musím jsem si neříkal, ale myslím si, že od té 70. minuty už to tam lítalo hodně a nahoře jsme nepodrželi balon, takže my jsme se ani nemohli odpočinout dole, takže to tam lítalo od té 70. minuty a bylo to náročné. Jaký je pro brankáře tak ostrý start utkání, jaký jste zažil vy, kdy už zhruba ve 20. vteřině čelíte takové šance, jako měl Čanturišvili? Tak jsem na to připravený. Trénuju celý týden a lepší, kdyby mě to trefilo, Tak pak se vám chytá celý zápas, líp mě to netrefilo, ale chytalo se mi tak dobře, takže jsem za to rád. Vrátím se ještě k té sošce, kam půjde? Zeptám se přítelkyně, kam ji dá, aby někde nepřekážela, takže domluvím se s ní. Tak nás poinformujte, děkuju. Dobře, díky, naschledanou.